Příběh Williama Morrise, část 17. Doba svobodných zemí, vyprávění Šeky. Po nějaké době dozorci ztratili zájem o člověka, když začali věřit, že na tuto energii nebo duši, která vyšla z lidských těl, nenašli žádný způsob, jak s ní manipulovat. Také Anunnaki začali mít krizi v jejich prostředí kvůli nedostatku zlata a minerálu nezbytných pro jejich rozvoj. Co tedy použít? Začali využívat nově zresetovaného člověka, aby dokázali extrahovat zlato z drsné a hluboké vnitrozemské temnoty. Co je lepší, než lidi přimět věřit, že jsou jejich bohy a že je budou muset poslušně uctívat? Období vzniku mnoha známých pyramid probíhalo právě v tomto období. Tyto pyramidy nebyly nic jiného než centra generující energii, která sloužila k tomu člověka ovládat a generovat katastrofy. Také se tímto způsobem snažili ovládat duše. Opět neúspěšně. Pyramidy Anunnaki byly záměrně rozmístěny po známých zemích a ostatních zemích. Byl to také další starověký způsob kolonizace. Pyramidy byly forma varování v kolonizovaných zemích jako jakýsi znak pro všechny ostatní narušitele vstupující do zemí bez povolení. Bylo známo, že se báli, že by mohla přijít rasa, která by osvobodila stávající kolonie. Dozorci a Anunnaki se znovu začali navzájem konfrontovat, nyní o kontrolu známých zemí, lidských bytostí a také velkého množství nalezeného zlata. Obři tehdy využili těchto bojů mezi dozorci a Anunnaki a vstoupili do našich zemí. Mnozí přišli z našich ostrovů, kde žije Šeky, a i z jiných zemí, jako jsou svobodné ostrovy. Vstoupili ze dvou stran ledových hradeb obklopující zemi. Tyto ledové stěny byly v minulosti postaveny a vytvořeny dozorci, aby lidé neměli příležitost procházet ven. Možnost nekonečné země by se tak nikdy nemohla dostat do lidských myslí a probudit tak tisíce živých energií v lidských tělech, které jsou otupělé před poznáním své minulosti. Ve střední Asii se rychle sformovala velká armáda obrů, 2,5 až 4 metroví lidé, a začaly se vytvářet další skupiny s lidmi, kteří tam žili. Starověcí obři znali zdroj v každé lidské bytosti. Brzy se zdvojnásobil jejich počet a nastal velký a mocný obrolidský odpor, který sílil a připravoval se na nevyhnutelný útok dozorců nebo Anunnaki. Dozorci a Anunnaki pokračovali ve vzájemné konfrontaci v bitvách, které se odehrávaly v jejich vlastních zemích, čímž ponechávali kontrolu nad známými našemi zeměmi jako svobodnou zónu. Toto byly roky rozmachu Velké Tartárie a technologie založené na volné energii. Území našich zemí bylo téměř úplně svobodné. Říká se, že někteří dozorci a Anunnaki viděli své pyramidy padat, aniž by s tím mohli něco dělat, protože se museli účastnit své vlastní války.